Šance využít v plné míře evropské fondy už nebude trvat dlouho. Město si proto pečlivě kontroluje, nakolik se daří možnosti dotací využívat. Monitoruje však i úspěšnost při čerpání peněz ze státní nabídky. Od roku 2004 do roku 2010 se dá počínání uherskohradišťských úředníků označit za úspěšné. My jsme si spočítali, že když jsme získali z těchto zdrojů asi 530 milionů korun, což je pro nás částka velmi významná a myslím si, že jsme byli úspěšní při tomto čerpání. My jsme ze státního rozpočtu získali 170 milionů a z Evropské unie asi kolem 370 milionů korun. Úspěch města rozhodně není dílem náhody. Zdejší úřad se totiž pečlivě připravil a dokonce zřídil specializované oddělení projektových manažerů. Rada města zřídila speciální oddělení projektových manažerů, kteří se zabývají skutečně jenom tady tímto, že se snaží získat přehled o možných čerpání z evropských peněz a na základě toho pak přicházejí do Rady města a na základě pokynů nebo usnesení z Rady města pak připravují projekty a získáváme tyto peníze z Evropské unie. Zřejmě největší finanční injekci z evropských dotací město získalo na revitalizaci bývalých kasáren, kde se podařilo vybudovat univerzitní centrum. V tomto případě byla výše dotací 190 milionů korun. Úspěchy však město zaznamenalo také při zateplování škol, opravách historických objektů, ale i při vzdělávání učitelů nebo úředníků. Teď probíhají měkké projekty, dílna kompetencí, kde chceme tady toto využít k zlepšení naší personalistiky. Dále samozřejmě z těch měkkých projektů musím říct, že je to projekt na vzdělávání, jak zaměstnanců, tak třeba i zastupitelů, kde budeme čerpat peníze. Je to projekt, který se týká pak třeba ředitelů našich základních škol, který běží, kde jsou pro ně pořádány různé semináře. Oni se taktéž vzdělávají v pedagogické a v řídící práci.